Lidi, teďko vám chci ještě na začátek něco říct. Martin mi říkal, že když se připojím na ten server, takže tam hned na začátek je něco úplně totálně epického a že se vám to na 100% bude líbit. Takže ještě před úvodem, jdem to tam rychle hodit, hodím tam, že join, hodíme si tam resource pack a teďko jsem na to fakt reálně nahypenej, co tam sakra se objeví. Kámo, co to, nějaká moje kacera úplně totálně animovaná. A tohle mi chcete říct, že je normální Minecraft? To je fakt reálně šílený. A tohle si lidi dneska zahrajem. Čus, to je Švrejka a dneska lidi tady máme úplně zbrusunový videjko úplně z totálně luxusního serveru, který se jmenuje Origin Realms. Tenhle ten server je úplně totálně zdarma, můžete se na něj připojit kdokoliv chcete, momentálně na něm je open beta a je to něco neskutečného. Aby si tak nějak pochopili, o co v tomto serveru jde, je to v podstatě rozšířený survival o tom, že vlastně vy máte svůj vlastní realm, svůj vlastní plošinu, kde momentálně si můžete hrát. A pak máte prostě takovýhle obří nějaký spawn, kde máte prostě tady nějakýho dokonce robota. Máte tady prostě nějaký balón, přes který se můžete dostávat do nějakých jiných těch realmů. Dokonce tady nějaký týpek, který je evidentně asi možná zná, nebo já nevím. Fakt že jo, čau. Co se, kámo, jak nad tebou se prostě ukazuje, že to co napíšeš? Hej, jako jestli tady fakt jako lidi doma, tady už mě poznávají, jenom co se připojím, tak je to fakt mega hustý. Jak jsi se dozvěděl o tom serveru? O, prostě lidi, tohle je hodně nice. Takže lidi, dneska se na ten server prostě podíváme a jo, v popisku videjka máte odkaz na ten server. Koukněte se na to, máte tam IPinu, je to na nejnovější verzi prostě Minecraftu. Samozřejmě Java edice, Bedrock edice ne. A jo, lidi, dneska se prostě na to reálně podíváme a pokud chcete další pokračování z tohohle serveru, nezapomeňte lidi hodit like, když tady bude prostě 800 lajků. Natočíme nějaký další pokračování, protože tady to opravdu bude neskutečný zážitek. Prejn, aha, netušil jsem, že najdu z jediného Čecha. Nice. Jakože hodně hustý by bylo, kdyby si tady si mohli mít svůj vlastní klan a já bych ho instantně mohl pozvat. No, to by bylo mega hustý. Ale nevadí lidi, my se jdeme instantně tady kouknout na ten server, který, wow, prostě to vypadá suprově. On to má za svůj vlastní resource pack, takže to si můžete už čím, že máte prostě takovýhle customizovaný věci. Můžete mít tady různý i kosmetiky, můžete mít na sobě různý armory, úplně totálně nový, což je prostě mega, mega hustý. Tady máte prostě nějaký obchod s kosmetikama, koukám, jak to vypadá. Kámoka, vůbec třeba reálně nevím, jak si máš měnit třeba něco nakoupit. Počkej, oh, to si děláš legraci. Čuž teda to lidi, počkej, my si jako můžeme teda sneak to leave war. Kámo, tady máš katalog, ve kterém si prostě můžeš vybírat věci na sebe. Ježíš, no tak to je mega cool, kámo, ukáž to třeba. Oh, že máš na zádech takovouhle čestku, anebo že máš, hele, třeba dáme si tady pirátský klobouk v téhletý barvě třeba. Ukáž. Oh, to je top. No bohužel ani jednu z těch věcí bohužel teďko nevlastním, takže jsem jaksi bez ničeho, no nevadí. Nicméně, ale co teda na tom seru všechno můžete dělat? Na to se jdeme mu teďko zeptat toho robota, co jsme měli na začátku. Tady jo, máte takovýhle robotka, který vlastně je váš jakým průvodcem v podstatě. Bipop, just kidding, my name is ORBIT. Zajímavý jméno, ORBIT, boha. Tady jenom můžete dávat jakože click to continue. Welcome to Origin Isles, jasně, you'll be hearing from me, jasně. Tohle jsou teda ty Origin ostrovy, právě to je ten server, že jo. Jasně, prejdečkom tady máme jakoby quest od tady tohohle robotka, nám ho teďko momentálně ten quest dal, že se máme pokecit s nějakým konduktorem, Karlem, aby jsme se podívali na ten náš realm. Jinak by the way, dokonce jsou tady customizovaný biomy, což je mega hustý a já doufám, že nějaký ten customizovaný biom dneska objevíme. Tohle je ten Karlo, takže si s ním rovnou instantně pokecáme. Weather is looking fine, jasně, navigate the sky, you can travel around the network using hot air balloons. Aha, jasně, a prejže momentálně teda mám skočit tady dovnitř a půjdeme do našeho realmu. Tady máte možný realmy, do kterých momentálně se vy můžete dostat. To je spawn, váš realm, ve kterém prostě můžete mít svůj vlastní takový ostrov v vozovkách jak Skyblock, ale Skyblock to není. Resource Worlds, což je ostrov nebo prostě zóna, kde můžete kácet dřevo, ničit všechno a sbírat prostě loot a vlastně potom si to přenesete do toho vašeho realmu a tam si můžete dělat úplně kompletně, co chcete, ale ten už se vám nikdy neresetuje, což je super. Pak tady máte dokonce nějaký baráčky, nějaký homey, což vůbec reálně nevím, co asi vede nějaký waypointy, nevím. Dokonce potom nějaký města, ale to bohužel teda není dostupný.
A potom i Adventure Worldy, což teda jako taky zatím ještě není dostupný, ale tam to vypadá, že evidentně budou asi nějaký příběhy a nebo nějaký prostě nějaký dodatky. No prostě vypadá to prostě superově. My jdeme instantně do toho našeho realmu a my si máme teda koukám, že asi vybrat ten náš realm. Může si vybrat mezi forestem a desertem. Další, ostatní jsou teda evidentně zamknutý. Takže já si dám asi momentálně teda forest, prostě to je taková ta klasika. Prostě proč bych si měl dávat něco jiného momentálně na ten začátek. A tohle to lidi je náš realm. Tohle je naše místo, kde si můžeme prostě žít, dělat si co chceme. Dokonce tady máme i customizované věci, jako třeba čuž na to mám prostě lidi banán. Kdo by sakra nechtěl banán? Orbit už na nás teďkom to teďko mluví, že jako jestli to všechno má funguje tak, jak by mělo. A it looks beautiful here, look around and get comfortable. I'll be waiting back on Origin Isles. Jasně. A můžeme se sem tady teďko, nebo můžeme jít zpátky na spawn pomocí lomeno spawn. Jasně. Klasika. No jasně, takže tady si teda reálně potom teda můžeme udělat nějaký náš jako vlastní domeček. Prostě nějak se tady krásně můžeme ubytovat. Jakože toto vypadá fakt hustě, ty kráso. Co to sakra? What the fuck, kámo? Co to je? To jsou normálně... ty, to jsou, jak se mu říká sakra, čtyřlísky, že jo? A dokonce můžete i pokládat ty čtyřlísky prostě jak dekorace nějaká, wow. Tady dokonce máte, co to je sakra? To byla nějaká taky dekoračka, nebo co tohle to je? To je dirt? Dried mud? Počkej, to je možná něco novýho, teďko možná nepřidávají něco takového do Minecraftu, protože já to teda vůbec reálně neznám. Jakože tohle je prostě naše lokace, ve kterých si můžu postavit cokoliv budu chtít a nikdo mi to nezničí, což je prostě super. Jako kdybyste měli svůj vlastní ostrov na skybloku, jak už jsem říkal, tak tady máte prostě takovýhle realm, ve kterém si můžete fakt postavit, co chcete. Wow, ty houby, kámo. No a prostě vám to nikdo nezničí, to je prostě na tom nejlepší. My jsme ale my rovnou půjdeme teda na ten spawn, aby jsme teda věděli, jako jak ten dál ten příběh momentálně teda dál pokračuje. A pokecáme se rovnou zase s tím robotem. Jasně, vám teďko tady ten robot řekl, že teda jakoby tam, kde jsme byli, tak tam evidentně asi budeme trávit co nejvíc toho času, jakoby co vlastně budeme mít. Ještě tady můžeš mít Korgio? To si děláš tak asi, že tady můžeš mít pety, kámo, já chci peta Korgiho. Instantně, no nazdar! No a prej, že máme mu teďko zajít za nějakou Robin, která v podstatě je tady u tohohle Ruby Exchange, což vlastně rubíny, tady evidentně jsou jako vaše takový platidlo univerzální, když si budete třeba chtít něco kupovat, jako nějaký třeba vylepšení nebo něco takového, asi nejspíš. Jako třeba tady máme dokonce nějakýho týpka, schválně, můžu si z toho pokecat. Wow, upgrade tools, forge relics into your tools, weapons and armor, salvage relics, tady dokonce máte nějaký reliky, který si prostě můžete upgradeovat takhle, tyjo, tak já se vypadá fakt jakože zajímavě, no ale my jsem teda pokecal s tou holkou, ta nám teda vysvětlí, k čemu jsou teda ty rubíny. By the way, ty rubíny máte právě nad Hunger Barem, vidíte to tam těch 16 rubínů. To je momentálně moje měna, který momentálně jako mám, no. Nicméně ta ženská by měla být asi nejspíš tady, to by ta Robin. Jo, Ruby, ne, ne Robin, ale Ruby se jmenuje. Tak to je celkem jakože zajímavý. No počkej, nebo to, nej to ona? Ne, to není ona, to není ona, počkej, kde mám tu Robin? Robin, Ruby, Robin. Kde, ne, ona nad sebou by měla být sakra ten otazník, já ji nemůžu nikde najít. Tady je tohle, že je Robin. Dobře, já myslím, že to je právě holka, no nevadí. Máme tady mu teďko nějakou cutscénu, kde ve který on mi teďkom tady asi bude ukazovat, co mu teda jako tady se dá s těma rubínama dělat. Já tady dokonce můžu přijmout quest, click to accept, doufám, že jsem to teda akceptnul. On teďkom tady tam rozházel teda nějaký ty rubíny. Rubies are used for many things, to use them if you need to store them in your bank account. Dokonce je můžete ukládat do banky, hustý. Teďko prej, že může teda tyhle ty tři, prej teda asi jako je někam jako hodit, jakože možná nám je dá a prej si je máme teda momentálně teda dát asi nejspíš do banky. Takže hele, dej mi rubíny, dobře. Máme tyhle ty tři rubíny a můžu se, to je banka, počkej? Ho to tam, počkej, 19. Jo, počkej, takže tohleto, my když třeba ty rubíny, když si někde můžeme třeba namajnovat, je to možný, já nevím, ale pokud je to tak, tak je to fakt super. A potom si je můžeš dát takhle na bankovní účet v podstatě, to je bankovní účet takhle, nebo možnost jak stát něco na bankovní účet, chápem. Look at you, jsem so tricky, now you, my friend Paula sells apples near the fountain. Jasně, a teďko mi teda říká, že si prý máme za tyhle ty rubíny, co nám on teďko dal, si máme koupit nějaký jabka. Tak pojďme si je teda někde koupit, problém je teda, že vůbec reálně nevím, kde by se teda měly asi nacházet ty jabka. Prejže někde, tady, jo, možná tady to bude asi, tady ten týpek, tady máme asi, tady ta Paula, ano, Paula, dojí ten jogurt. Za jeden rubín si můžu koupit jedno jabko, no tak dík. O, oh, nice, jo, 4 jabka dokonce. Tak to je hodně cool. Nice, okej, okay, tak pokecali jsme si a... Počkej, ještě si s ním mám pokecat, počkej.
Já myslel, že jsem si s ní pokecal, ne? Jasně, dobrý, tak to jsme teda ukončili ten quest a pejže máme teda jít za nějakým Jacko na jeho farmu. Můžete mi dohájet říct, kde teda tu farmu jako můžu najít? Jako musím říct, že teda ten spawn je strašně obří. Až jakože hodně, hodně obří teda, jako trošku jako koukám. Počkej, to je furniture, kámo? Ty tady můžeš mít takovýhle prostě věci. Oh, teď to vidíte vždycky tu cenu, 250 rubínů si můžete koupit takovouhle židli. Oh, nice. 250 rubínů, jasně. Kámo, můžu si s tebou... Jo, mám si s tebou pokecat, dobře, tak si s tebou pokecáme. Máme quest od něj. On nám teď komu bude asi ukazovat, co se teda dá dělat s těma věcmama, jo? Tak ten mega ústěk, ten naprogramovaný, kámo. To je fakt strašně suprový. Jestli nám teďko vyrobil, předpokládám? Jo, vyrobil nám židli. Nice. A dokonce si ji možná můžeme i obarvit, předpokládám? I just built to try painting. Počkej, co tam bylo? Kámo, tady mám židli. Nice. Kámo, já jsem dostal židli. Ukaž mi, jak vypadá. To je top. Počkej, a můžu to teda... Můžu si ji obarvit. Hele, hele, počkej, obarvíme si židli, dáme si ji na červeno. A můžu si dát prostě jakoukoliv barvu. Počkej, a to je za rubiny. Return to chair back to Rick and speak with him. Aha, počkej. Takže já mu ji mám vrátit. Aha, tak nic. Já jsem tak trošičku čekal, že mi ji teda jako nechá, ale podle toho všeho, tak jak to tady vidím, tak mi teda mu dátko nechal. A dokonce za to dostal i rubíny, to tak nice. Paintable, nice, ok. Takže lidi, takhle můžete si tady dávat takovýhle speciální věci, tepe mega hustý. A vypadá to, že tamhle to je asi ta farma, tak já se tam rychlosti dostanu snad. Jacko's farm, ano, je to tady ta farmička krásně. Tady máme asi týpka, který se jmenuje ten Jacko. Jo, to je on, ok. Howdy, you must be around, new here. Ok, click to accept quest, ano. Dej mi ten questíček. Uvidíme, co teďko si pro nás připraví Jacko. Jestli tady bude mít nějaký super nový plodiny, tak to bude mega hustý. Čuž na to, kámo, kolik těch věcí si můžeš doma tam teďko prostě tady nějak jako zasadit. Ježiš, máte topovská animace, on tam teďko před chvilkou nějakou mával, to je top. Teďko si sebral ty semínka, zasadil tady teda ananas, wow. Kámo, prostě ananas, to je topovka, to je topovka. Počkej, takže ten, mám lettuce seeds, jo. Tak ty seedy mám teda použít tady tato třeba, nebo tady to mám teda použít, můžete jít do háje třeba, hoši. Return back to the realm and place the planter's box. Jasně, takže máme jít na náš realm a prej tam teda máme položit. A asi nejspíš máme nechat vyrůst právě teda tenhle ten salát, předpokládám. Tak se vrátíme teda domů a když má, co jsem tu našel lidi, vy tady můžete opravdu kupovat ty pety. Počkej, pojďme, ne, ono to je teprve ve výstavbě. Ten má obchod, kde si můžete kupovat ty pety a furt je to ve výstavbě, ale když si pokecáte se psem, Bark, do you like video games? Dobře, no ale jako na ty pety se teda fakt jakože na 100% lidí těším. To bude fakt mega hustý, jestli budete prostě moci mít tady svoje vlastní pety, jako třeba nějakýho psa a takhle, že to bude pecka. Hele, tady to vidíte, Resource World, možná bychom se teda reálně mohli lidi kouknout teda na ten Resource World, abyste teda reálně viděli třeba i nějaký ten novej realm. No to jsem hodně zvědavý. Hele, počkej, hele, Planter's Box, položíme lettuce. CD, je to tam evidentně. Mám tam teda, co tam mám teda všechno teďko dělat? Use the planter's box to plant the lettuce seeds. No splnil jsem prej ten quest, tak jako, prej to je jakože asi hotový, jo. Tady vidíte prostě jako postup, jako jak tomu teďko roste. A možná kdybychom tam teda dali možná asi vodu, předpokládám, takže by to tam rostlo asi rychlejc, jo, ale těžko říct. No vypadá to lidi, že mu teďko nemáme žádný quest další, takže pojďme se rychlosti kouknout teda na ty realmy, já jsem to strašně zvědavý na ten resource realm, to je tady. Oh nice lidi, spavnul jsem se instantně tady někde ve prostřed, úplně to tady nevím kde, co to se sakra je? Co to je za bloky tohleto? Kámo, toxic mushroom blok? Jak jakože toxic mushroom, nějaká toxická houba? Už kam se to spadl? Proč mi normálně přijde, že tady jsou prostě úplně nový bloky a vypadá to prostě suprově. Možná, kámo, je tohoto nový biom nějaký? Ne, to evidentně nový biom není, ale vypadá to luxusně. Jak tady máte úplně totálně jiný ty listy, to je úplně super. Wow. Hej, kámo, já normálně reálně fakt čumím, co ty lidi má v tom Minecraftu jako nevymyslej. To je fakt šílený. To je fakt šílený prostě. Ten server se mi strašně líbí. No, hele lidi, vidím to jednoduše. Pokud tady bude fakt 800 lajků, tak dáme pokračování z tohohle serveru, kde bych vám třeba ukázal nějaký další nové věci, který bych se já tady asi naučil, protože momentálně tady je toho strašně moc na proskoumání.
zpracování. A jako když tak bych vám to příště teda znovu jako nově ukázal a třeba bych vám ukázal i baráček, protože to je prostě super. Tohle je fakt super. Fracture Forge. Teď dokonce máte nějakou forčku, můžu si u tebe, co si můžu u tebe koupit, kámo? Salvage item, nemůžu něco zničit, aha. No, to bude zajímavý. Ok lidi, teď to bude dneska všechno, doufám, že jste si videjko užili, pokud ti hodte like, nezapomeňte se kouknout na ten server, máte dole v popisku videjka iPinu, připojte se, to zdarma, všechno znáte to a uvidíme se někdy. Zatím, čus. Prostě jakoukoliv barvu, uvu.